Tady v tom tunelu za mnou můžete vidět další druh opice, které chováme. Jedná se o kočkany Campbellovy. Ten tunel spojuje vnitřní expozici s venkovní voliérou. Nám se podařilo v průběhu prázdnin sehnat dvě samičky poměrně vzácného kočkona Campbellova, který je v zoologických zahradách chován velice vzácně. V Čechách je chová zoo Jihlava a potom jsou chováni až v Anglii v Twycrossu. My jsme se společně se zoo Jihlava rozhodli, že bychom se do chovu tohoto kočkona pustili, aby je nechovali jenom v Jihlavě, a měli jsme ještě druhou skupinu v Čechách a potom bychom třeba ty mláďata mohli společně nějak dávat dohromady a množit je dál. Pocházejí z rovníkové Afriky, z oblasti pralesa, jsou to tedy stromové opice. Převážná část jejich potravy, což je zajímavé, je tvořena v přírodě květy, pak ovocem, částečně nějakou živočišnou složkou, jako hmyzem. U nás jsme jim také zkoušeli dávat květy, například květy pampelišky nebo jetele, případně další květy lučních rostlin, ale s nějakým velkým úspěchem se to nesledalo.